opatrně nožičku. Tak, no ty jsi šikovná. Ty jsi šikovná, viď? Brm, brm. Pojedeš brm, Nikolko? Uděláš brm? Juj. Tak. To nic. Co pak se stalo? Juj. A Nikolko, kde máš motorku? Kde máš brm? Ukážeš mamince, jak umíš jezdit? Ukaž mamince, jak umíš jezdit. Musíš motorku postavit. Tak. A ukaž, jak umíš jezdit. Ukaž brm, brm. Tak. Opatrně. Ukaž brm, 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 brm. Brm, brm, brm. Opatrně musíš. Tak. No.